Holy na půdě Częstochowy v prvním zápase play-off Evropské konferenční ligy, porážka 1-2, tvoje hodnocení zápasu, prosím. Tak ten první poločas od nás byl špatný. Nevím, soupeř byl agresivní, moc jsme se nedostali do hry a když jsme se dostali, tak prostě to nebylo kvalitní, ztratili jsme tam nějaký balony. I tak jsme soupeře pustili de facto do jediné šance, si myslím, kdy jsme se na to chystali a prostě ten Lopez svojí kvalitou nám jsme se nechali dát prostě gól. Do druhého poločasu jsme to pak zlepšili. Myslím si, že soupeři trošku došli síly, měli jsme víc hry a pak přišel nějaký můj gól. Dá se říct šťastný a pak prostě zase my si necháme dát gól z nákupu, to je trestuhodný. A co k tomu říct, no. Myslím si, že to mohli jsme klidně tady odjet z remízou a byli bychom spokojenější. Ne? Zmínil jsi tu branku, bylo to geniální řešení Tomáše Holeše nebo center, co trošku zaplaval? To byl center, co myslel na zadní tyč a hezky mi to sjelo do brány, no. Měl jsem štěstí. V brance soupeře 18-letý gólman a my jsme za zápas a celý vyprodukovali pouze jednu střelu na branku. Není to škoda, jak si to vysvětluješ? Jo, určitě to je škoda, protože jsme si říkali, že chceme střílet, protože soupeř dobře brání vápno a centry nemají moc cenu. Bohužel, myslím si, Úsor tam měl dvě dobré střely, ale netrefili jsme bránu, ale těch střel mělo být daleko víc. No. Co se stalo potom našem srovnávacím gólu, kdy soupeř za 9-10 vteřin zase odskočil? Tak tam jednoznačně naše chyba. Já jsem šel do souboje s tučníkem, ten souboj jsem prohrál a my jsme se tam špatně zajistili a jde nám vlastně halfback, nám jde sám na bránu, to je trestuhodný prostě. Co bude potřeba zlepšit do odvety, která se hraje za týden ve Fortuna Aréně? Tak musíme určitě zlepšit kontrolu míče, musíme začít mít dobrý pohyb, vybírat si dobrý prostory a prostě nechci úplně prozrazovat, ale využít ty soupeřovy slabé stránky, o kterých jsme si říkali, které jsme dneska tolik nevyužili. A jak jsi říkal, potřebujeme hodně střílet, protože v tréninku nám to lítá dobře a v zápase potom to nevyužijeme, takže přidat střelbu a prohráme gól, takže budeme muset začít prostě do toho šlapat od první minuty. V zápase se stala hodně ošklivá situace, o Skimu, měl si tu možnost s ním mluvit, víš, jak je na tom? Tak myslím si, že vypadal dobře, měl roztrhlý obočí, měl to naštít, ale myslím si, že to nebude nic vážnějšího.